Dobrý den, vítám vás u dnešního videa zaměřeného na Class VR. Ahoj Normane. Ahoj Alexi. Dnes si ukážeme, co vlastně všechno na brýlích je. Ano. Zajímají mě tyhle ty šedí kšandy. Tak to jsou popruhy nastavitelné na hlavu. A co je tohle vevnitř? Tohle je vnitřní polstrování, které je i pratelné. Aha, takže se dá sundat. Ano, dá se sundat. Jsou i různý velikosti? Bohužel ne. Co je tohle? Poprvé, když brýle vyndáváme z boxu, musíme si sundat ochranné folie. Takže sundáme folii z čočky. A zároveň tam máme ještě jednu folii na senzoru nasazení. A ten je k čemu? Ten slouží k tomu, když máme brýle zapnuté, nasadíme na hlavu, aby se brýle sepnuly. Výborně. Podíváme se, co tu máme dál. Co je tohle? 3 tlačítka pro ovládání. Co je tohle? Konektor pro nabíjení a připojení ovladače. Tady. Mikrofon a chlazení. A ze spodní části? A ze spodní části je velmi důležité tlačítko pro zapnutí, připojení sluchátek, karta a další mikrofon s chlazením. Na pravé části máme ovládání pro hlasitost. A tohle černé vepředu je co? To je čelní kamera, která nám slouží pro rozšířenou realitu. Super, děkujeme. Taky díky.